Takže čau Fíro, já tě zdravím, toto video jsem pro tebe udělal, protože vím, že to teďka budeš mít těžký. Přejeme ti, aby se zdržel a aby se z toho co nejrychleji dostal a měl se co nejlíp. A kluci ti něco řeknou. Tak čau Fido, mrzí mě, co se stalo, ale věřím, že se z toho dostaneš. Posílám ti vzkaz, který si přečteš a na kterým ti budeš mít všechno řečeno. Čau. Jak se uzdravíš? Máme tě rádi, to je hlavní. Přesně tak. Tak Fido, slyšel jsem, co se ti stalo, život je zlej, ale život jde dál, takže nezoufej, určitě budeš brzo v pohodě a přeju ti brzký uzdravení. Tak tohle je pozdrav pro Fido, je škoda, že tady s náma dneska můžeš být, to je docela super, aby se uzdravil. Fido, kámo, jsi pěkný sráč, ale přeju ti, aby se co nejdřív uzdravil, mě jsme o tebe strach, tak se drž, kámo. Čus Fido, tady, chci ti popřát, ať jsi v pohodě co nejdřív a aby se zase zpátky vrátil k tréninku, prostě chlapáku, drž se, ti věřím, že to zvládneš a že zase budeš na nohou a budeš jumpit o 106 a bude všecko OK. Hele, a ještě něco ti zkažu. Ahoj Fido, já jsem Tom a slyšel jsem, co se ti stalo. Přeju ti blízký uzdravení a hlavně nevzdávej to. Čau Fido, uzdrav se. Čau Fido, Mára, pozdrav z Prahy, drž se. Čau kámo, chceme s tebou zase trénovat, budeme s tebou zase trénovat, ale teď se drž a vydrž to tam, jak na to jenom půjde, tak je náš sníh. Za mě taky přeju brzký uzdravení, drž se brácho. Čau Fido, taky, ať jsi v pohodě, posílám ti energii, zabojuj, jsi bojovník, všechno bude dobrý, vydrž. Bude to těžký, ale ty to zvládneš, jsme s tebou. Drž se Filipe. Jo, hele Fido, taky ty. Drž se, ať se ti daří a znáš to, protože teďka to nejhorší máš za sebou, potom co se natáčíme. Drž se, kámo. Ahoj. Fido. Zdravíme. Tě. A držíme. Ti. Palce. Fido, ty špíno, buď v pohodě, ty debile. Přesně tak. Ahoj Fido, rád bych ti popsal, ať se uzdravíš co nejdřív, hodně štěstí, silnou mysl. Tak ahoj Fido, zdraví tě Kakin a celá Pulse Family, která je tady. Přejeme ti hlavně hodně štěstí, protože teď budeš potřebovat, abys byl v pohodě, aby všechno dobře dopadlo a myslíme na tebe a těšíme se, až do sebe jdeš mezi námi. Krasé. Takže čau Fido. Čus. Prvně ti musíme říct, že jsi hrozný kouč, že jsi tam lezl, ale přeju ti hlavně, ať máš dost pevnou vůli na to, ať se to tady prostě poskládáš, aby se pořádně uzdravil a budu zase zpátky mezi náma a mohl makat a vypadat třeba tady jako fakt. Přesně tak, ať jsi co nejdřív ready a po tady takových úrazek se z lidí stávají super hrdiny dost často. Přesně tak, ve filmech, tak snad se to povede. Drž se. Drž se. Máme tě rádi. Čau. Tak čau Fido, máme tě moc rádi, brzo se nám uzdrav, ať se nám může zaskákat. Teď drž se!